chlapci David Štych a Matyáš Zellinger a Ut. Scout. Redlich. Dobře rozjetý Redlich předkládal Zikmundovi, ale skvěle Jekel. Mlynář. A to je gól, který dává Třebíč. Tlak, který využila. To hodně těžké na zpracování. Střela Matuly mimo, Matěj Becker. Jen těsně minul bránu, ještě ta střela byla zblokovaná. Linus Svedlund, abych mu neubral to krásné víko, kterým prostřelil Jekla, vyrovnává na 1-1 v přesilové hře. Zikmundova střela, ještě dorážka Kauta. Horký. Horký přihrával ještě najíždějícímu si spoluhráči. Macháč, Patrik Macháč! A zase situace 2-1, Horký a není to gól, rozhodčí rozpažil, byl tam na brankové čáře. Právě Pekr u kotouče. No a zkoušel to velmi dobře Strnad. Kehár. Nahrávka na Strnada, Jakub Strnad a je to gól, Kladno vede 2-1. Nádherně kladenský kapitán Kuba Strnad poprvé otáčí vedení na stranu kladenského týmu. Pro něj už je to 8. zásah v letošní sezóně, no a Kladno vede 2-1. Svedlund, výborně Svedlund a ještě lépe Jekl. Wasserbauer, stečovaná střela. No a tohle je dobrá příležitost, Hořava. Jekl vyráží jeho projektil do ochranné sítě. To Štindl to má na forehand, ale nepálí. Až teď Machač a ještě Kehar tečoval, to nebylo vůbec špatně vymyšlené.